Ahoj lidi, já vás zdravím tady u dalšího videa, ve kterém si tentokrát ukážeme, jak postavit hasičský auto jako náklaďák. Takže postavíme opět podvozek, tím začneme. Tady necháme mezeru 3 bloky a po 3 blokách uděláme zase zadní kola. Nebo můžete postavit i, postavíme ho kousek další. Tak, postavíme z kvarc bloků, tady takhle, jakoby podvozek. A ten bude bílej, protože jakoby červená kontrast s bílou, nebo oni ty hasičské auta to takhle mají prostě. Tak, tady dáme vepředu, takhle tady necháme místo a zase bude. Tak, tady to takhle můžeme vyplnit, nebo jako nemusíte, ale to je jedno, já to dělám. A pak to postavíme ještě jednu řadu. Teďka, ježiš, já jsem vyhodil sklo. Takže potřebujeme sklo, to dáme třeba místo crafting table. Tak, uděláme zase světla. Teď si dáme dopředu třeba, dáme jakoby chladič. A bude to třeba Tatra, co já vím. Takže máme Tatrovku. Proč ne? Potom sem dáme registrační značku. Třeba, co já vím. No nějakou prostě 5H, 6, 67, 80. No tak nějak takhle. Skoro jak telefonní číslo, to je jedno. Tak, teďka dáme světla. Tady dáme logicky, protože hasičský auto, tak sem dáme žebřík. Sem dáme takhle dveře proti sobě. Jo, teďka sem dáme majáky. To budou takhle. A teď postavíme střechu, ale jenom tady na tu budku. Vzadu už to necháme, takže to postavíme takhle. Uděláme opět kola. Tímhle způsobem. A teď uděláme takový různý blbůstky. Protože uděláme třeba tohle. Tohle se ještě bude hodit. To taky necháme. A ještě vememe třeba dispenser. A narvem to takhle jakoby třeba sem a sem. Já ho otočím. No to nejde. Jsem chtěl, aby tam byla taková ta pilka, ale nejde. Tak tady budou nůžky a takhle tady dispenser. Pak to uděláme v obráceně, takže takhle. A tady máte tu pilku. Takže to je jakoby hasičské vybavení toho auta. Nebo spíš vybavení toho hasičského auta, takhle. A tady máte teda hasičské auto. Kompletní. Můžete ho teda ještě předělat, že ho postavíte ještě o jeden blok delší. Jakoby dozadu dáte ten delší přesah. Pak by to vypadalo asi takhle. No, značku si tam dáte prostě. Takže takhle máte hasičský auto. To je si myslím docela pěkný. Docela se to povedlo. Takže já se s vámi loučím a zatím zdarec.